Naše země má mnoho darů, které na ní můžeme obdivovat. Jedním z nich je i hluboká historie, která zde zanechala stále čitelnou stopu. Tato stopa odkazuje na dávné osudy význačných i polozapomenutých osobností, jejichž skutky se nám v nejčastěji písemné formě dochovaly dodnes. A právě o nich bude tento videokanál. Nedávno jsem byl na prohlídce Českého Krumlova, mimochodem úžasný renesanční palác. Prohlídková trasa A nás vedla skrz místnost s portrétem Oldřicha II. Z Rožmberka. A tato velice zajímavá a důležitá osobnost pro historii Českého Krumlova byla zde zmíněna pouze velice okrajově, což se mohl posoudit právě skrze zkušenost z natáčení dokumentu Historie s Karlem Novákem věnované epizodě Dívčí kámen, kde jsme právě Oldřicha II. Z Rožmberka probírali. A právě tento prožitek spustil tento pokus o nový videokanál, zabývající se právě osobnostmi našich dějin. V úvodní sérii tohoto kanálu vás proto seznámíme s rodem Rožmberků, dávných pánů jihočeského kraje. Jednotlivé epizody budou složeny z literatury, zaobírající se jak danými osobnostmi, tak jednotlivými dějinými epochami, v nichž probírané postavy žily. Věříme, že i díky tomu alespoň trochu podpoříme zájem lidí o historii naší země, což je ostatně jeden z hlavních cílů, který jsme si právě pro tvorbu těchto videí vytyčili.